děvčata, vy jste lesby. Taky pohle, nejsem já to vstaje na tebe čubí. Ale. Jo. Co Marian, do hlavy. Ne, svý Nikola. Ruky si vejce. Vyšukej si vejce? Kurva, nemáš tou želbou. Já natačím, ale nemám čas. Já nemám čas, mířit jen natačím. Hej, tak co mám dělat? Vítání z šuky hlasem. Než má na dcera na učě. Želvě upadlo oko, kde je ta želva? Jo? Co se stalo, jo? Želvička nemá oko, chudák. To je od Lucky želva. Ale co jsem ti dala? Udělám bubáka. Udělej bubáka. Vole. Ještě máme 1 hodinu 45 minut natačení. Ne, Lucinka, tady Lucinka. To bude dobrý záznam. To nakonec. Víti, vole. Kdo to zas vyslek? Ty vole, začínej mi. Mám je to Ne, svý. to nemůžu dostat. Kdo je? Já jsem měl problém, když jsem vás počnul. Ale nekecej. A stačilo nahrávání.